Tuto chvíli je zprovozněný internetový telemost Asie, Česká republika. Já nechci prozrazovat dopředu tu informaci, kterou nechám, aby řekl osobně respondent. Před druhou webkamerou sedí Honza Tráva Trávníček, už legendární český horolezec. Honzo, ahoj, zdravím tě. Ahoj, kde jsi? Srandu legendární budu, až umřu, tyjo. Jo, tak legendo, kde jsi? V nějaké hospodě? Ty jsi někde v hospodě? Hele, jsem v hospodě, která se jmenuje Tickpap, jak tady můžete vidět takhle za mnou. Takhle Mám na sobě tričko, Tickpap. Ano, Tickpap, no. A jsem hrozně šťastný, protože se nám ta hospoda, což byl projekt, který vlastně trvá rok a půl, se nám to podařilo trošinku zprovoznit takový akorát jako v místní podobě. A je to projekt, který vlastně jsme nastartovali tady s naším kamarádem se Subinem Takurim a doufali jsme už loni v březnu, že otevříme, bohužel nám to nepodařilo a teď teda jako otevíráme sice bohužel bez českého piva a českého jídla, které se nám zatím nepodařilo prostě dostat do Nepálu. Jo, já jsem v Nepálu, jo, já vidíte, já jsem v Nepálu. Právě chystal jsem se, kdy tě přeruším, abys řekl, v jaké jsi vlastně zemi, ano, pokračuj. Jo, tak jsem ve svém druhém domově prostě v Nepálu, kde jsme rok a půl prostě nebyli jako v Katmandu a hrozně mi to chybělo, takže jsem tady hodně happy a jak říkám, já vám tady ukážu malinký záběr vlastně na ten náš pub, jako když jsem tady byl naposled, to byla totální ruina, jo, a jenom takhle jako natočím. Já si představu, kolik lidí teďka právě tě nenávidí. Jednak protože jsi v hospodě, protože to se tady hodně dlouho nedá. Jednak protože se chechtáš asi spokojený, protože těch naštvaných a zakaboněných lidí přibývá. A úplně nejvíc za to, že jsi vyrazil někam do světa a že jsi teda v Nepálu, že se to povedlo. Ale jsem přesvědčen, že je i velká skupina lidí, kteří ti k tomu gratulují a přejou ti to. Jak je složité dostat se do Nepálu? Nebo jak to pro tebe bylo složité? No tak není to úplně moc jako složitý v současnosti. No. My jsme se chystali na podzim, kdy v podstatě Nepál byl otevřený jako loni na podzim, protože na jaře prostě byl tvrdý lockdown, stejně jako by u nás, ale Nepál se vlastně lehce otevřel na podzim, ale my jsme se vlastně rozhodli, že to naše každoroční vlastně putování po Nepálu, ať je to jaro nebo podzim, my jsme jezdíme dvakrát ročně, takže odložíme a bylo to hlavně teda z důvodu toho, že jsme nechtěli ohrozit jako místáky, jako protože oni měli relativně nízkou nákazu jako covidem a vlastně i po konzultaci s těma našima kámočima tady, kteří přesto, že jsme prostě blízcí přátelé, jsme bráchové a že jim vlastně přinášíme nějaký biznis, tak nám jako řekli, hele, sorry, jako my vás tady rádi uvidíme, ale je to takový jako hloupý, protože se lidi z vás budou mít strach, jako lidi se prostě budou obávat toho, že vy se přinesete prostě tu nákazu. A ta situace se změnila, dneska se vlastně Nepál, a to myslím dneska jako několika týdny, se vlastně otevřel světu. Takže Nepál se už vlastně v jarní sezóně teď otevřel, není to zase tak dlouho. Před týdnem vlastně padla povinná karanténa, která byla na týden. A dneska po vyřízení určitých papírů, určitých vlastně formalit, což je pozvání od agentury, je to zabukovaný hotel, jsou to papíry z imigračního úřadu, tak vám vlastně relativně snadno dají vízum přímo na letišti, ale už vlastně padla ta 5-7 denní karanténa, pardon, 7 denní karanténa, aby po, vlastně po PCR, který si tady necháte udělat, tak už se můžete volně pohybovat po Katmandu i vlastně na treky, takže ten přístup je sem OK. Je to hrozně zajímavý to tady jakoby pozorovat, protože vlastně hezký nový rok přeju, Nepál mají celom roku, takže ta večer se slavilo. A no a úplně to moc jako nevypadalo, že by nějakého covidu měli strach jako v ulicích, jo. Ty roušky se tady sice nosí, ale zdá se mi, že malinko tu situaci jako podceňujou. Jasně těch případů je tady prostě málo, ale přichází sem další a další pracovníci z Indie, kteří se tu nákazu jako dotahujou, ale já mám prostě obecně takové jakoby pocit, že než by se to jako Nepálu netýkalo, ale oni jsou takový jakoby zdravější národ, jako za mě. Jo, chybí jim začíní choroby, jako je nádva. Jasně, lidi tu umírají, ale není to tolik jako u nás. Nicméně dneska se mi to v ulicích zdá, že vlastně
jako COVID není. Jo? Roušky se nosí teda daleko častěji, je třeba prostě nějaký testování, kontrolují se vchody jako by do hotelů, jo, ale já jim to hrozně závidím, že se to za mě změní a dojde tady k nějaký jakoby prostě vyhrocení té situace, ale dneska oni žijou, dneska si užívají prostě život a užívají se té svobody, no a uvidíme, co bude dál, ale jako já mám prostě pocit, že ano, na COVID umíráme, na ty na nemoci prostě spojený s tím, nebo prostě na ty následky COVIDu, jako není to fajn, nicméně daleko větší dopady jako na zdraví celý tý naší populace asi budou prostě ty stresové situace, do kterých my jsme se jakoby dostali, do nesociálních kontaktů a tak dále. Jako já myslím, že ty dopady prostě budou až následně a to mi tady chybí, jako jo. Prostě nepáli si užívají toho života, protože oni teď jakoby můžou, teď to otevřel prostě Nepál, ale to není, my jsme měli uvolněný léto, že my jsme si prostě došli na to pivo prostě v létě, my jsme nějakým způsobem jako mohli fungovat, jako jo, nějak ta ekonomika prostě oživila, tady ne, tady prostě došlo jakoby k zavření na začátku vlastně sezóny, loňský jarní, podzimní sezóna v podstatě neproběhla, se to partuje, takže léto, jako kdy tady vlastně to turisté vůbec jako nejezdí, jo, tak oni jakoby tam, kde my se trošinku jako nechci říct zahojili, ale nějak jako ten život u nás trochu fungoval, tak tady to není. Dobře. Nebylo. Jo. Zajímalo by mě, kolik je tam turistů. Já si pamatuju Katmandu a to už relativně před řádkou let, kdy to bylo fakt jako v sezóně naprosto přelidněný, narvaný město s turistama. Jak to tam vypadá teď? Je to právě ta ideální doba odjet do Nepálu, dávat si na sebe pozor, ale krásná doba. No jo. Máš pravdu jako v tom, že asi to jako cítíš takhle na tu dálku, že těch lidí je tady prostě minimum. Jako řekl bych, že jsou to úplní sezonáři, kteří tady jako teď vlastně jsou a už se to úplně moc nezmění, že jo? Protože ten duben je taková ta hlavní trekařská sezóna a v květnu už to začíná opadat, takže si nemyslím, že těch lidí jako přiletí sem o tolik víc. A já to odhaduju třeba 1000 toho, co bylo před 2 lety. Jako pak třeba, jako si dokážu říct takovýhle číslo, no. Dobře. No, je to, ale tak zase na jednu stranu, že jo, pro nás jakoby fajn, protože teď jdeme na treky s výstupem teda nějakou 6000 jako s přáteli, ale zase jako na druhou stranu pro ty místňáky to úplně prostě dobrý není. A všichni tady pevně doufají, stejně jako my, že se nastartuje ta podzimní sezóna a že od začátku září prostě bude všechno tak dobrý jako dřív, ale ono to chvilinku bude trvat, než prostě ten obrovský nápor těch turistů, že se nechce prostě tam vrátí, jako, ale je to asi podobný, jako to byla sezóna po zemětřesení, taky Nepál byl poloprázdný. Myslím rok 2015. No. Můžu tě poprosit, Honzo, šlo by, že bys zkusil třeba jenom popojit k oknu a ukázat nám výhled, co vlastně vidíš z okna Katmandu, předpokládám, a jestli třeba na obzoru nebudou aspoň kopce, něco, aby člověk se namlsal. Jo, tak na obzoru bude úplný prd, protože teď je docela v Katmandu, je takovej trochu smog, neboť vlastně tady během posledních dní bylo několik velkých požárů jako na okraji prostě Katmandu, takže je to tady jakoby v normální turistický sezóně, kdy jezdí spousta aut. Ale pojďme se podívat ven, protože a rovnou vás dopředu upozorní, všimněte si prostě místní elektriky, ta je hrozně zajímavá, ta mě vždycky jako hrozně baví, jo. Ale to krásně mi to řekl, všimněte si místní elektriky a za tebou akorát někdo rozsvítil ten bar, takže za tebou začaly blikat světla. Jo, jsou naši, já tady ukážu vlastně, kdo rozsvítil bar, to je náš společný subjekt. Vždycky, ahoj. Ahoj. Namaste. Namaste, namaste. A vlastně náš barman. Hello, namaste. Takže už tušíte, proč sem jezdím, že mě vůbec nejde o ty hory, jako ty po mně chceš, abych ti ukázal hory. Já jsem tady přijde. Já nevím, bylo vidět něco? Já doufám, že jo. Nebo je to mizérie. Uvidím, jestli to bylo nahrané i v tom našem materiálu. Teda, ale to je takový jako normální dvůr, ani patřiční chuchvalce elektřiny, jako slavné z Katmandu. Řekl bych, jako kdyby se tam všichni velmi ukáznili. No, já jsem z toho takový trošinku smutný, jo, protože on teda dneska moc ten život tady nefunguje, protože je ten nový rok, jakože vlastně jakoby u nás prvního. Takže všichni mají kocovinu. Jako jsou...
No, jsou teda i místa, jako kdy vlastně sundali prostě takový ty klasický chuchvalce těch drátů, jo, a začali to kopat do země. Já jsem totálně zklamaný, že jo, po těch, já nevím, 5 letech, jako co jezdím, jako jo, už to není to, co to bývalo, Tak já, jo. no. Nicméně Nepál je furt jako úžasně fajn, jako jo, já bych vás hrozně rád tam prostě pozval, protože jednak teda si to tady děsně užijete a jednak i vaše přítomnost prostě těm místním klukům nebo těm místním lidem vlastně tady hrozně pomůže. Takže furt jsou usměvaví, jako jo, mají ten život ne úplně lehkej, ale tu energii tady načerpáte. Skvělý, já se k tomuhle pozvání přidám po zvážení všech potenciálních i reálných zdravotních rizik. To musí každý sám za sebe samozřejmě. Když pojedete do Určitě. Nepálu nebo kamkoliv pomoct místním, kteří jsou na turismu závislí, tak uděláte dobrý skutek vlastně nejen pro sebe, ale i pro ně. A tebe se chci zeptat, kdy budeš vyrážet, za jak dlouho? No, za nějakých 12 hodin. Hezký, To hezký. úplně, jo, za nějakých 12 hodin vyrážíme na letiště a přelet do Lukly a potom vlastně s partou, teda včetně Háčka, který jde s náma jako ve čtvrtek, jako, tam něco vyleze, jako samozřejmě, tak valíme Everestek na Gokio, v Gokiu, tam se aklimatizujeme a s partičkou jdeme na 6000-tisícový lobutě. Pak se půjdeme mrknout do základního tábora pod Amadablanem, kde nás vlastně čeká několik týdnů, několika týdenně, který vlastně příští podzim, jako, nebo letošní podzim, teda takhle. No. Takže za chvilinku vyrážím. No, není to tak za moc dlouho. Nádhera, díky moc, že jsi udělal čas i na náš festival Neznámá země. Přeji krásný trek, dobrý návrat, bezpečný návrat úplně všech. A poprosím tě, pošli nám pár fotek z mobilů. Normálně, jak vypadá prázdné Kátmandu, co Určitě. stihneš, kudy půjdeš, ať to můžeme ještě dát třeba na Facebook nebo přidat do tohoto videa. Hele, určitě pošlu a já vám děkuji za ten rozhovor a za to pozvání a přeju, ať se to zdaří. Vím, že to není úplně jednoduchý v studentský online době, ale aspoň něco jako děláte, takže a přece se nebudete nudit, ne, doma, Ahoj, ahoj, jo. díky, pozdraví všem. Ahoj, mějte se krásně. Čau, vám všem taky. Fajn život, fajn Zlín.